Zatávějte ty závěsy, prosím vás, když to říká paní profesorka. Počkat. Autorita. Ne. My vás vítáme na našem autorském čtení, tedy na autorském čtení prvního a druhého ročníku oboru tvorby textu a scénáře na Vyšší odborné škole Jaroslava Ježka. Já pro začátek chtěla poprosit, jestli byste mohli vypnout svá nahrávací zařízení. Protože my jsme žádní profesionální herci, že jo? A mohlo by nás to dost stresovat. A mohlo by to být hodně trapné, třeba několikrát, nejenom dneska jednou, ale pak si to budete pouštět a bude to trapné několikrát, to není dobré. Já jsem byl v obědnu. Stejně tak, jako jsou trapný dlouhý úvody, takže já bych možná mlíkla kytary. Tak vy to uvidíte, my vám zahrajeme a pak vám... No, to je jako nejdřív zahrajeme písničku a pak zahrajeme scénku a to uděláme. Tak se to jako, bude se to střídat, vidíte to na těch papírcích, který se tak různě povalujou, vždycky budou takový hudební sety a bude se to střídat skečema, který teda jsme napsali sami a sami si je hrajeme, takže musí to být trochu schovívavý. A teď vám zahraje, jako první zaspívá Vojta písničku o dívce ucucané a já se pokusím ho trochu doprovodit. Pak to bude obráceně. To je shodou okolností nejtvrdší písnička, která vás dneska čeká, takže... Ne? To je schválně. Viděl jsem dívku vyšší, hnědé vlasy s očima jako neony. A tahle dívka z rozmaru asi začala cucat bonbony. Celé dny měla cukru plná ústa, přitom zpívala tralala. A tak ta dívka začala být tlustá z toho, že stále cucala, yeah. Cucat nepřestala, ačkoliv byla opilá. Nepřestala si zpívat, tralalala, kašlala na svá nadkila. Nedbala lidí, jejich varování slečno, vždyť vy snad prasknete. S humorem si jen šeptla při cucání, když prasknu. Někdo mě zamete. Nedbala lidí, jejich varování slečno, vždyť vy snad prasknete. S humorem si jen šeptla při cucání, když prasknu. Někdo mě zamete. Viděl jsem dívku, stále zpívala si, tvarem podobná planetám. A teď tu dívku i její hnědé vlasy s metáčkem smutně zametám. Vidíte, že máme zaplacené, nebo aspoň část publika.
No a teď to přijde. Teďka. Budu muset trochu hrát na kytaru. A bude to písnička Prý. To je taková, nevím no, o mně to teda rozhodně není. Nevím, o kom to je. Nemám s tím nic společného. A já teda asi začnu. Chytrá holka za nikoho nedá. Prý se hezkým holkám neodpouští chyby. Prý bych měla nosit dívčí šaty leda, že jedu z Greenpeace číhat na velryby. Prý se podle rukou poznám, kolik měří. Prý nám do banánů hadi plivou jedy. Prý je letos v módě nabarvený peří. Já nelžu, těžko říct, kdy naposledy. Je mi to líto, omlouvám se. Je to celé nejspíš omyl, možná změna adresy, jak majonéza na klobáse, pivo v kafi, řízek v cukru, zeml bába, smate si. Prý se musí držet nůž jen v pravé ruce. Prý je v Americe tlustý každý třetí. Prý bych neměla jíst jogurt po záruce. A po 30 prý to strašně letí. Prý jsou hermelíny nejchutnější u dna. Prý bych měla cvičit 30 minut denně. Prý je dobré aspoň dělat, že jsem cudná a netvářit se pořád utrápeně. Je mi to líto, omlouvám se, je to celé nejspíš omyl, možná změna adresy, jak majonéza na klobáse, pivo v kafi, řízek v cukru, zeml bába, smate si připadám. A teďka přijde scénka, pohovor a musíme to tady trošku na to uklidit, takže nám dejte chvilinku. Ano, dále. Dobrý den, posaďte se, prosím. Děkuji, děkuji. Takže vaše jméno? Šembera, Jiří Šembera. Jo. Ano, tady to máme. Slyšte, vy máte pouze 48 přátel na Facebooku. To není mnoho. To je relevantní pro výběrové řízení? No to víte, pane, my jsme mladá dynamická firma a chceme tu kolektiv komunikativních lidí. No, váš profil nenapovídá, jako, že byste v tomto oboru jako, byl to nějak dobře. No. Víte, já ten Facebook za stolik nepoužívám. Ale to je škoda, pane. Sledování a využívání moderních trendů v oblasti informačních technologií je zajisté výhodou každého flexibilního kandidáta. No, vy sice tvrdíte, že moderní sociální komunikace nepoužíváte, no ale
přesto jste si tady neodpustil stěžovat na to, jak vás hrozně obtěžuje chodit na pracovní pohovor. No víte, já jsem minimálně na 8. tento týden. Tak pane Šembera, chce to nějaké zaměstnání nebo ne? No. My tady vyžadujeme především proaktivní kandidáty s chutí do práce. No. To se nemůžete takhle demonstrovat váš odpor k naprosto nutným procedurám, no, pokud se chcete nějak uplatit. No víte, to bylo jen takové postěžování. Já nevěděl, že to bude někdo takový číst. Pane, kdybyste měl jednou reprezentovat naši společnost, tak se ho musíte chovat reprezentativně na všech frontách, ať už jste na kterékoliv pozici. No. Tak když jsme u toho, no. Tady ty fotografie, no, ty si nám jako rozhodně moc nezaujímají, no. My chceme, aby náš pracovní tým měl vedle práce i bohatý sociální život. No. Co je moc, to je moc. Co by si kdo myslel, jo, kdyby viděl, jak se tady zaměstnanec firmy Goldstein & Cornwall někde oděn do půl těla v nějakém pochybném podniku. No. To bylo výjimečně, to mě zrovna právě propustili z práce, víte. No. Tady vidím ve statusu. No. Prej, dneska se hodil maror, stejně to tam jde všechno do hajzlu. No. To se nedivím, že váš zaměstnavatel zkrachoval, když najímal lidi s takovou pracovní kázní. Navíc je jako evidentní, že jste k tomu marodění neměl zrovna pádný důvod. No. Takovéto vyhýbání se práci tady u nás netrpíme, pane Šember. No nevím, pane Šembera, no, zatím jste mě moc nepřesvědčil. No. Nevidím tady, že byste nějak dbal o svůj osobní rozvoj. No. Nebo že byste se nějak zajímal o kulturní dění, nebo tak. No. Chápejte, my musíme tady dbát i o to, jak každý nově příchozí zapadne do kolektivu. No, ale tady skutečně nemám z čeho posoudit. No. No, tady vidím, že alespoň chodíte na ryby, no, a to aspoň něco, ale že moc sociální aktivita to zrovna není. Není tady to pan docent Lábra? Docent Lábra. No jo, no to je Karel, no. Jo, to my rybaříme už leta, no. Jsme jezdili na ryby. Jo, rozumím. Že to ale Macek, že? Jo. Takže, pane Šembera, jak bych to měl správně říct? Já myslím, že tam sice máte určité rezervy, ale na tom se dá určitě zapracovat. Já myslím, že to za pokus určitě stojí. Co myslíte? Myslím, že můžete nastoupit hned zítra. Takže zítra. Zítra, určitě zítra. Takže děkuji. Kdybyste měl příležitost, pozdravujte pana docenta. No to budu. Naschledanou. Naschledanou. Já jsem byl povolán, abych zahrál nějakou píseň. To nejde zatáhnout, tam je hrozně lidí, oni nevidějí. Je tu hrozně moc lidí, tak to mi dělá radost. Tady ta písnička se jmenuje Lahev. Má to trošku možná spojitost s tím, co jsem teďka dělal o víkendu. Ti, kdo to ještě neslyšeli. Já jsem nepil. Já jsem blil. Proto bych prosil v první řadě diváky v první řadě, aby zvážili rizika, který se pojí s tím být v první řadě. Ale už jsem snad dobrý.
Je to písnička Lahev. Jedna lahev zbývá, plná odhodlání, změnit něčí osud, či jen pro zasmání. Plná otazníků, serpentína teče, natahuje hrdlo, nic se nenaklání. Jedna lahev zbývá, hrdě v koutě stojí, natahuje hrdlo a čeká na svou chvíli. A kolem další lahve, prázdné jako slovo, která slibovala zlikvidovat splíny. Jedna lahev zbývá, rok už tady močí, odevzdaná času sedí na kostrči. A prostřed všech těch lahví kostlivost se pálí chladné realitě. Dýka z něho trčí. Strašně vysoko. To musí dát nejvíc. Ježíš se s tím nebudeš mít. Ne. Ale se vytáhne. Další píseň se jmenuje Štamgast. Už tak to navázal na tom. Chlastám non-stop. To si to zapomněl. Chlastám non-stop, abych zabil čas, liju, abych zabil vnitřní hlas, opíjím se, abych nevěděl, že jsem se bez chlastu lépe měl. Žu a tančím, a tančím a chovám se jak bob. Tajemství šeptám půdáme, neřeším už noční tramvaje. Piju dokud barman naleje. Je to velký kolotoč, točí se a točí, v pulzech se zvedá pěna a mě rupnou oči. Je to velký kolotoč, točí se a točí, v pisoárech víří pěna z něho bílé moči. Slavím, protože jsem ještě živ. 10, 20, 30 tisíc piv. Truchlím ze stejného důvodu. Brzo budu v pivním důchodu. Ještě jedno, na cestu si dám. Už jsem to měl tak akorát. Ve říct ještě odložím, kráčuji vstříc novým rozkoším. Je to velký kolotoč, točí se a točí, v pultech se zvedá pěna a mě rupnou oči. Je to velký kolotoč, točí se a točí, v pisoárech víří pěna z něho bílé moči. Opačně.
toč a přestaň se ptát proč. Tak toč a rejpák pivu smoč. Tak toč a přestaň se ptát proč. Toč, pivo je to oč, tu běží. Nyní uvidíte pohovor. Strašidelný zároveň. To pochopí. Dále. Dobrý den. Jo, dobrý den. Já jsem se vás lek teda. Díky, znamená to, že mám dobré předpoklady? No, nepředbíhejme, ale prosím, posaďte se, pane. Jo. Radek Lang. Jo, těší mě. Takže, pane Langu, dáte si kávu, čaj nebo netopíří uši? Netopíří uši. Co to sakra je? Ale to jsou takové želé bonbony, ty dáváme dětem po tom, co vyjdou z těch strašidelných prohlídek. Jsou docela dobré, dáte si? Ne, díky, dám si radši ten čaj. Dobrá. Beato, prosím, připrav nám do hrnky čaje. Takže, pane Lang, předpokládám, že byste chtěl u nás hlavně strašit. Asi tak. No. A čím myslíte, víte, to vaše, čím myslíte, že je to způsobené, že se vás to... No, nevím, kamkoliv vlezu, kdokoliv mi otevře nebo kohokoliv pozdravím, vždycky se mi ten dotyčný lekne. Čím myslíte, že to je? Nevím, jsem dost mírumilovný člověk a taky nevím, čím to může být způsobené. Vypadám jako normální chlápek a proč si mě lidi lekají? Asi ve špatnou chvíli dělám špatný ksicht nebo gesto. Nevím, mám talent děsit lidi. No, to tedy skutečně ano. A kdybyste chtěl tedy u nás stašit, že ano? Ano. A máte už nějaké zkušenosti z praxe? Připravoval jsem obříky odvahy pro děti, ale moc dlouho netrvaly. Jak to? Takhle mě děti uviděli, počurávali se strachem. Ale dělal jsem i policajta. Jařil jsem rychlo za dálnici, ale jakmile mě řidiči spatřili, skočili ve škarpě a způsobil jsem tolik dopravní nehod, že mě policie vyhodila. No, tak trochu zajímavý životopis, ale jako zatím dobrý, ale poslyšte, pane Lang, věříte na paranormální jevy? No, nevím, s ničím takovým jsem se nikdy nesetkal. No, víte, kdybyste chtěl pracovat u nás na Strašidelném zámku, musel byste si na takové věci zvyknout. Víte, my totiž nejsme ledajaký strašidelný zámek. My jsme vyhlasní právě tím, že tady zaměstnáváme skutečná strašidla. A proto jsou naše prohlídky tak děsivé. Ostatně jste zatím jediný člověk, který se u nás hlásí na pozici strašidla. To mě těší. No, já myslím, že všechno je naprosto v pořádku, životopis zajímavý, talent evidentně máte. Já myslím, že si na to můžeme plácnout. Jakmile přijde Beata, tak vás provede po... Beato, dovol, abych ti představil Radka Langa. Těší mě. Ale zdáte se mi nějaký teplý. Snad byl člověk? On to ale je člověk, Beato. První člověk, který bude strašit na našem zámku. Prosím, když tak ho představ kolegům a proveď ho kolem zámku a tak. Jste opravdu nás paní?
Ne asi, pojďte. Tak ten váš Radek, to je teda pěkný kvítko, vám povím. Jsem ho vzala do společenské místnosti a všichni se ho tak lekli, že nebudou moc do konce měsíce normálně stračit. Drákulovi vypadaly zuby. Vlkodlak, ten přišel o chlupy a duch se rozplynul do prostoru. Klid, Beato, klid, to si nějak vyřeší. No nebudu se uklidňovat, ale vy si sem vezmete nějakýho floutka a bude nás strašidla učit, jak se to má dělat, ne? A ten hoch má evidentně talent. Talent? Je to člověk? Pro boha, teď nemá praxi. Tady jsou různý osnovy, pravidla, to takhle nejde. Víte co, vy jste vůbec nějak celkově změknul. No, ale já vás nebudu poslouchat, jsem o 400 let starší než vy a nevím, proč bych měla vůbec sejn. Já vás teďka prokleju, přesně jak si to Nekroxymoroxy zapsal do svých lexikonů. Tak, anal trach ultras betham dochy elvy enve. Anal natras ultras betham dochy elvy enve. Anal natrach ultras betham dochy elvy enve. Anal... Zatraceně. Tam asi padáka, co? Hrajeme vám píseň, která je taky dosti strašlivá, ale možná je více ze života a je v ní více lidí, tedy dva. Život je jak stolní hra a my všichni jsme hráči. Tam každý něco předstírá, buď jen tak, nebo radši. Tam lež udává tempo a pravidlem jsou intriky a cestu k víře halí neprůhledný šátek mystiky. Tvůj život je jak stolní hra a ty si hraješ ráda. Tam spravedlnost umírá, zatímco žije zrada. A jestli chutná porážka, tak hořce, jak se říkává, je stále proti přesvazené víře velmi lákavá. Tak mi už přestaň tvrdit, že platí přísloví o tom, že kdo si hraje, zpravidla nezlobí. Tak mi už přestaň tvrdit, že platí přísloví o tom, že kdo si hraje, ten nezlobí. Život je jak stolní hra, v níž osud hází kostky a hrací plátno prostírá a z hráčů dělá trosky. A v každém pátém kole
se nechávám tebou obehrát a stejně přesto přeze všechno neustále mám tě, tak mi už přestaň tvrdit, že platí přísloví o tom, že kdo si hraje, zpravidla nezlobí. Tak mi už přestaň tvrdit, že platí přísloví o tom, že kdo si hraje, ten nezlobí. Děkujeme. Tak, tady ta písnička je zase moje a já u toho budu jen tak třepat vajíčkem. Jmenuje se asi Víc než maximum. To je dost. A jsou takový kluci. A Vojta je dost dobrý. Jsi pohledný, jsi správný chlap, jsi ten, co do mých citů šláp. Jsi nevinný, jsi vyvolen, ach dostáváš mě do kolen. Jsi tajemný, jak Karpaty, jen v mých očích jsi nahatý. Jsi útěchou a jsi mi vším, a to je, proč tě nesnáší. Tvůj hlas, tvý oči, tvý vlasy a tvý ruce. Já chci zas být holkou, co se směje, co je mi do tvý krásy. Teď je čas revoluce. Jo, a já mám okno normálně. Ale to je normálně. Jsi opak. Jsi opakem všech omylů. Jsi písek na mou mohylu. Jsi dospělý a jsi tak mlád. Jsi k sežrání a já mám hlad. Jsi víc než maximum. Mě nasadili litium. Jsi v podstatě zcela bez závad. A já už nechci potkávat tvůj hlas, tvý oči, tvý vlasy a tvý ruce. Já chci zas bejt holkou, co se směje, co je mi do tvý krásy. Teď je čas revoluce. Tvůj hlas a tvý oči, tvý vlasy a tvý ruce. Já chci zás bejt holkou, co se směje, co je mi do tvý krásy. Teď je čas revoluce. A nyní se přemístíme hodně zpátky, protože máme teďka máme období zkoušek, tak mnozí z nás možná u pana Kazdy nebo někde zítra budou muset mluvit o antice a teď se dovíte, jak by to asi tak mělo vypadat. Myslím, že se jim to fakt povede.
Nemohu se vyznat, drahá Laro, v labirintu tvého srdce. Nechtěj, pije, tluče trpce, hluboce a trpce. Já však musím, věda, že ač působíš křehce, jsi prorostlá kamenem a nepůjde to zrovna lehce. Zkušenosti nemalé jsem pozbírala, za časů, kdy trny jsem se prodírala. To vše však netuše, že z kamení tím má duše a jen slzy mi teď budou sušet. Ne, lásko, zanech Bohu svého. Pojď se mnou a zbav se toho všeho. Naslouchat tvým žalbům moje mysl trhá. Ztracen bloudím světem a všude kolem mlha. Tak tedy řekni, co bys slyšet chtěl? Že snad vše vyřeší vášnivé a divoké splynutí našich těl? Má milá, krásná Laro, dej tomu před šanci jen. Tvé kouzlo všechno započalo a já teď trpím noc i den. Nechci slávu bohatství, ty jsi můj sen. Proroctví bohové vetkali do našich jmen a proto tě prosím, Laro, jen mě si vem. O, pije, jsi jen malicherný snílek. Nerozumíš však srdcím dívek. Nikdy, drahý, nepochopíš, kudy ven z onoho labirintu tísnivých stěn. Promiň, leč pro tebe slzu nebudu mít. Pukám žalem, že neodejdu ani smálem. Však nikdy nezapomenu na ty jiskry, jež jsme si do očí navzájem vtiskli. Žel v Bohu, že to nestačí. Co to? Nemožno probodnout již probodnuté srdce. Tvůj trk teď pozná moje ruce. Hrdinský to čin potěší nejedno oko. Však ty moje už déle se ze dnes nesou. Nač sláva bídné duši, jež nemůže tě mít. To raději snad v pekle bude hledat klid. Jsme tak konsternovaní, že ani nevíme, že jdeme. Na značku. Se líbily zvuky a tak. Jo, taká číčka. Ne. Já vím, no. Tak. Se omlouvám tady za ten stojánek, ale jak se učím, tak už se mi do té hlavy nevyjde nic navíc. Je pravda, tohle byl Akordy. krušný předem. Jo. Krušný víkend. To říkám k tamhle tomu stolu. Krušný víkend, hodně. Tamhle vím, protože vlevo tam vždycky sedějí. Hláška s filmů, co neznám. S tím mám. Ale to je omyl. Tak. Máš kapoda stena
na 5. pražci, no. Jsem měl zeptat, já jsem to věděl už předtím, no. Svou whisky s ledem a pak navzájem se svedem svádět svedeš, jak se zdá. Dopila jsi, ale už taje, v tajích hledáš jinotaje, budoucnost je ve hvězdách. Poroučíš si další sklenku, vydáváš se za milenku, co se mílí v milencích. Nepospícháš, piješ s klidem, profilem se točíš k lidem, alkohol máš v ruměncích. Když láska nehřeje, tak musí hrát whisky, jenom tehdy srdce odpouští. Na teku dáváš ty tekutý písky, v sklenkách se city rozpouští. V pohledech si spolu hrajem, vzájemný je snad náš zájem, zajímáš mě do svých řas. Odmítne pokušení na mé straně a se dotknu naše dlaně, pokouším se zas a zas. Hledíš na mě, hledáš význam, v pohledech se trošku vyznám, významně se odmlčíš. Zatímco já scháním dotek, bourbon na nový led dotek, vrkneš, abych zvedl číš. Když láska nehřeje, tak rád whisky, jenom tehdy srdce odpouští. Tak dáváš ty tekutý písky, v šperkách se city rozpouští. Opilosti topím přijmi, prosím, no tak už mě přijmi, zpříjemní zbytek dne. Odmítneš-li půjdu s jinou, když mý smysly s whisky splynou, pak jsou všechny pohledné. Když láska nehřeje, tak musí hrát whisky, jenom tehdy srdce odpouští. Tak dáváš ty tekutý písky, v sklenkách se city rozpouští. Když láska nehřeje, tak musí hrát whisky, jenom tehdy srdce odpouští. Tak dáváš ty tekutý písky, v sklenkách se city rozpouští. Děkujeme. Jo. Tady ta písnička se jmenuje Máma, ale není to od lunetiků. A vlastně to není ani o mámě, nebo jako, já bych takovou mámu chtěla vidět. Trsátko se vždycky musí dávat na to stejné místo, aby ho pak člověk našel. Já mám do kapsy, já mám hodně. Já neladím, zásadně neladím. Já jsem právě neladím. Možná, že už za pár let budu máma, spocená, ošklivá, špikatá dáma, budu mít tisíce a mraky mateřských aktivit, proto je potřeba trochu se připravit a tak nějak den co den chlastám, no to se musí. Z představy manželství kůži mám husí, kouřím, tím nemyslím tabák, ale trávu.
Svobodná bez dětí, ještě jsem v právu. Poledne vstát jako zmačkaný plakát. Ještě kurva smím a taky můžu plakat. Chlapům věřit i pochybným věrám. Neberte mě vážně, vždyť se ještě hledám. Poledne vstát jako zmačkaný plakát. Ještě kurva smím a taky můžu plakat. Chlapům věřit i pochybným věrám. Neberte mě vážně, vždyť se ještě hledám. Myslím, že budu skvělá jako máma. A to ví každý, kdo pařil kdy s náma. Nevím, co je a není dobře, prostě to cítím. Jsou to jen lži, že mám problémy s pitím. Hledám, ze všech sil se snažím najít dětem tátu. A přitom se dost často citově zmatu. Lásky, mám v sobě tolik lásky. A hlavně v noci. No snad z těch dětiček nebudou moci. Poledne vstát jako zmačkaný plakát. Ještě kurva smím a taky můžu plakat. Chlapům věřit i pochybným věrám. Neberte mě vážně, vždyť se ještě hledám. Poledne vstát jako zmačkaný plakát. Ještě kurva smím a taky můžu plakat. Chlapům věřit i pochybným věrám. Neberte mě vážně, vždyť se ještě hledám. Poledne stát jako zmačkaný plakát. A ještě si pojď celou. Poledne stát jako zmačkaný plakát. Ještě kurva smím a taky můžu plakat. Chlapům věřit i pochybným věrám. Neberte mě vážně, vždyť se ještě hledám. Poledne stát jako zmačkaný plakát. Ještě kurva smím a taky můžu plakat. Chlapům věřit i pochybným věrám. Neberte mě vážně, vždyť se ještě hledám. A nyní vám rodilá Brňačka přijde zaspívat pražskou písničku, starou pražskou písničku. Takhle. Dobrý večer, ahoj. Já se jmenuji Nora a neumím hrát ani zpívat. A jsem z Brna, tak vám zahraju a zaspívám staropražskou písničku. Já bych chtěla na svou obranu dopředu podotknout, že jsem poprvé v životě na pódiu s hudebním nástrojem a poprvé v životě budu zpívat někde, kde jsou i jiní lidi než moji kamarádi. Takže doufám, že budete zhovývaví. Všichni jsme tví kámoši. Měla jsem milýho svýho Měla jsem milýho Eisenboňáka. Dřel jako starej vůl, práci neflákal. Pepík cídil koleje benzínem a volejem. V rachotě nedal si ani panáka. Měla jsem druhýho svýho pasáka. Ludva mě pro zichr jsem tam naflákal. Nestředě a k pondělku vyplatil mi prdelku. Řeknu vám, bylo to celkem na draka. Jednou tak Pepíček v Praze Modřanech pucoval vagony až na samej plech. Na chvilenku šla jsem tam, že ho trochu pomuchlám. Hudla že mu dám, ať popadne dech.
Dobrý je to. Ludva měl nějakej kšeft ten den v Braníku. Nazpátek nasedl jo do rychlíku. Ze všech možných světa stran tenhle vlak jel do Modřan, zabloudil můj pasák, jo, to měl kliku. Zmerčil mě z okýnka s Eisenboňákem. Ze dveří rychlíku hned vylezl ven. Kde máš sakra kunčovták, křičel na mě, no to tak, aby si z Bůh darma vyšla s chlapíkem. Pepíček bránil mě, je to můj poklad. Hned teď mi ukažte váš jízdní doklad. Ludva Štráchy pražádný, flakl mu 2 řádný. Hele, tak jezdíme my od Vinohrad. Tak se tam dorvali hned na kolejích. Pepa trh na rypák, Ludva na těřich. Uklouzla mu psídečka, stačila už jen tečka. Pak ho vzal rychlík v 5:20 směrem jich. Když Pepa vycídil kolejím hrany, hnedka mě zařadil, jo, k ženským vdaným. Děcka máme skoro 3, ale to sem nepatří. Ludva spí od Modřan po Komořany. A teď scénka. Máte to teda na těch papírech napsané všechno. A jsou to horníci a lidi, kteří se lekají, tak vás upozorňuji na hlasitý zvukový efekty. Slyšíš něco? Zatím ne. Jsi jistý? A furt nic. A zatím nic. Prdele, mi to nechcípne. Prosím tě, jsem neviděl, že jsi takovej poserák. Že jsme tady teprve chvilku. Mně to přijde jak věčnost. Hele, zatím stále není důvod propadat panice, jo? Nejspíš strouchnivil stropní trám nebo něco. Ale určitě to nebude nic velkýho. Jo? Zrovna já takový tak! Neřvi tolik! Sami jsme se přesvědčili o tom, že se to tu moc neudržuje. Nemám v úmyslu, aby nám to tady celý spadlo na hlavu. Klidni se trochu. Co ti řekne? Já na to nejsem stavěný. Při jaký nejsem stavěnej? Kdo jak když viděl klaustrofobického horníka? Větě dokud nepřijel tenhle zával. Hele, vědí, že tady jsme, do rána budem venku. Do rána? Umím vydržím. Budeš muset, tak se ho do pohody.
Ach jo, to bude dlouhý den. Je blbě. Ty to máš z toho, jak tady tak prudce ventiluješ. Musíš se trochu uklidnit. Jak asi tady v té černočerný tmě? Já nevím, třeba medituj, nebo přemýšlej o něčem, nějak zaměstnej mozek. Že tady všechno kolem stvrkává. Čím tak mozek. Tak se soustřeď na něco pozitivního, něco si představuj, něco si vymysli, nějak. No, hele, představuj si takovýho krásného, půlkilového, šťavnatého pivťoura s argentinský svíčkový, s přelivem z pepřový vomáčky. Je zlé. No tak jídlo ne, no, tak... He, tak soustřeď se chvíli na kanárka třeba. Vždyť je mrtvej! Ježiš, mě tady cípnete! Tady cípnete! Já si říkal, že byl taky tichý. Asi jsme mu zapomněli nasypat zrní. Dobré, jak ten kanár! Podívej, dneska se zobáním je prázdná. No dobře, no, tak kanár taky ne, ale co, prostě posaď se. Dejchej zhluboka. A zkus si představovat něco pozitivního. Že tady za rohem je zubatá, brousí si kosu, viď? Říkal jsem pozitivního. Hele, třeba... Hele, tvoje manželka. Představ si svou manželku. Hele, člověče, jak ty si mohl zbalit takovou žábu, hele, to mi bude vždycky záhadu. Hele, tak třeba jí si představ. Normálně, jako kdyby tady stála před tebou. No, představ si tady tu její štíhlou postavu, krásný, dlouhý, kaštanový vlasy a ty oči. A ty oči. No. Ona má jedno takový víc zelený a druhý zase víc do modra. No, to je ono. Soustřeď se na detaily takhle. A úsměv. Takový ty koutky, jak tam mají, si slyšeli. No, jasně. No a ty zuby úplně ne. Je úplně jak z televize. Salabaster, no. No. A ty ramena takový jako vznešený, víš co? Jako, jak je má spola zahalený. Ty prsty. No, ty sami. Já teda nevím, a jak má takhle pod levou bradavkou ty 3 souměrný pihy. Je to lepší? Ty hajzle! Včerejší sympozium nám ukázalo skvělé vyhlídky do příštího tisíciletí. Děkujeme vám. Včerejší sympozium nám ukázalo skvělé vyhlídky do příštího tisíciletí. Děkujeme vám. Tady loď I, přesně řečeno, ještě by to chtělo vychytat nějaké mouchy, ale náš celkový dojem ze včerejšího setkání je bezskrze pozitivní. Hlásí se loď D.
I my musíme vyjádřit nadšení, jak se včerejší akce vydařilo. Těšíme se na příště. Halo, zde loď S. Byl to opravdový předěl, milník v celkovém vývoji naší galaxie. Promiňte, neslyším vás. Nějak se ztrácíte. Chtěli bychom ještě říci halo. Co je s tím komunikátorem? Halo. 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 My se pomalu blížíme do takového finále. Zase předem. Uslyšíte vlastně už jenom 2 písničky a já si teď trošku vymaním z těch svých negativních. To bylo o obezitě, potom to bylo o lásce, která nevyšla, potom to bylo zase o něčem asi hrozně smutným a zahraju vám jednu písničku, která možná bude trošku veselější. Jmenuje se to Inflagranty. Kdo si klepe na dveře, dveře mého bytu, ruší nás při nevěře, mě a paní Ditu. Dita je má nová, kam se asi schová, ať nespůsobí nějaké potíže. Zdržuje mě snahou nebýt zcela nahou, negliže jí schovám do spíže. Nechám v rychlovarce vodu vřít, tak zmenší podezření. A když jdu dveře otevřít, tak slyším od nich klení. Je tam přiopitý manžel paní Dity. Vyhrožuje, že mě svackuje. Hodně podrážděný se dožaduje ženy. Tvrdí, že ví dobře, že tu je. Ani chvíli neváhá a jdu své jméno hájit. Říká, jestli jí tu schovává, tak pojďte si ji najít. Hledal notnou chvíli a pak mu došly síly. Omluvil se a pak se rozpadl. Já nabít jsem mu kávu, upřel si oči do rukávu a jen mi přitom vděčně přitaká. Snad moje snahy zaženou i zbytek podezření. Vodu už mám vařenou, jen káva v kuchyni není. A pak má zbrklost všechno podělá před očima manžela. Otevírám
dveře do spíže. A tam, kromě kávy v plechovce, vidí oči toho surovce i mě a paní Ditu nebliže. Teda nepřijde moc legrační, jsi nikdy nic takového nezažil, viď? Já jsem byl v roli toho manžela tehdy, takže to nebylo špatný. Jo. Jak se to dopadlo? No, tyjo. Já nevím, já jsem dostala ten mašu ten poslední. Myslím, že tam je Mickey v těch šálách. Robinson v zapadlé pustině, bolestná zkušenost rusalky. Ve víně plovoucí krystalky, skleněná ozdoba věhličí, souznění dvou duší je pičí, strhaná nevinnost na trávě, splynutí do hlasu v oktávě, voják s růží pod orlojem, teď vzdálen palbám z kulovnic. Horkost mužů před soubojem se chladí v holkách, co chtějí mít. Zeleně pohrdají tvé oči mnou. Teď na prsou nosím brož červenou. Zeleně pohrdají tvé oči mnou. Teď na prsou nosím brož červenou. Zklamání ve vlaku nad ránem, mládí být vegetariánem, kelímek od kávy na schodech, světové tituly v obchodech, povadlé muškáty za oknem, spoutanost jen vlastním zákonem, na malé straně stát v obětí, plakáty v srdci s ním pojetí, voják s růží pod orlojem, teď vzdálen palbám z kulovnic. Horkost mužů před soubojem se chladí v holkách, co chtějí víc. Zeleně pohrdají tvé oči mnou. Teď na prsou nosím brož červenou. Zeleně pohrdají tvé oči mnou. Teď na prsou nosím brož červenou.
fotku.